příští společnosti. A teď si vemte energetiku. Co je klíčový problém energetiky? Alternativní energetické zdroje? No s proměnutím blův. Hlavní problém energetiky je schopnost uložit efektivně a dlouhodobě, odstranit straty při přenosu. Neopomeňte prosím, že při přenosu na 400 km ztratíte 32 energie, kterou přenášíte. No co budete budovat? Nové zdroje nebo odstraníte přenosové systémy? A třetí klíčová otázka, Nebudete dělat lokalizaci. S čím počítají na...